Máte dotykáč? Potvrzujte platby jediným dotykem. Ano, je to už takhle jednoduché. Při zadávání platby v internetovém bankovnictví už nemusíte čekat, až vám dorazí SMS, ani z ní přepisovat ověřovací kód. Na displeji se vám místo toho objeví výzva k potvrzení. Vy pak jediným dotykem platbu potvrdíte, ťuk, a je to. Jak vidíte, potvrzení platby dotykem je asi 10x rychlejší než přepisování SMS kódu. A to za to stojí. Nastavit si ho můžete třeba hned teď. Tady. Máte chytrý dotykáč, tak od teďka potvrzujte platby chytře. Dotykem. Airbank. I banku můžete mít rádi.